Sponzoři pořadu jsou Kuta Servis a HT Group, partneři českého motokrosu. Dobrý den vám přeji při sledování pořadu Svět motorů. Závěr prázdnin je nabitý spoustou mezinárodních sportovních podniků na území České republiky. Minulý víkend byl z tohoto pohledu centrem republiky Zlín. Nadcházející víkend to bude Most. Více vám napoví dnešní programová nabídka. Vrcholem předchozího víkendu byla Barumček Rally Zlín. Jelo se o evropské i o české body. My jsme se zaměřili na souboje v Sonax mistrovství republiky rally. Jelikož se o víkendu budou na autodromu v Mostě prohánět silné traky v dalším závodě mistrovství Evropy, bude prvním naším dnešním hostem Adam Lacko. V Pacově pokračovalo Kůta mezinárodní mistrovství republiky motokrosu. I tam jsme se zajeli podívat s kamerami a nabídneme vám souhrnou reportáž z tohoto podniku. Ve víkendovém programu na automotodromu v Mostě budou závodit i rychlé speciály evropské série NASCAR. V nich se už delší čas prosazuje Martin Doubek, který bude naším dnešním druhým hostem. Na závěr pořadu zavítáme ještě jednou do terénu, konkrétně do Hodonína, a podíváme se na souboje jezdců v malých buginách i na čtyřkolkách. Ti se sjeli k dalšímu závodu Orlen Super Race. No a my se teď zase na malou chvíli budeme věnovat trošičku jiné disciplíně. Organizátoři Kůta mezinárodního mistrovství a republiky motokrosu se o prázdninách potýkají s nepřízní počasí. Červencový závod v Petrovicích musel být kvůli dešti zkrácen. I nyní, na konci srpna, nebylo sichravé počasí zrovna moc přívětivé. Už je to měsíc, co do programu Kůta mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu výrazně zasáhlo počasí a v Petrovicích u Karviné jezdci absolvovali pouze zkrácené jízdy tříd MX1 a MX2. Ani tentokrát nebyly podmínky ideální. V Pacově na Pelhřimovsku hodně zapršelo a tak čekala na závodníky další blátivá jízda. Příjemnou zprávou však je, že tentokrát závodili úplně všichni. Lídrem šampionátu mladých jezdců závodících na motocyklech o 85 kubických centimetrech je Marek Novák z JBMX Racing týmu, ale i on se musel v kvalifikaci tentokrát sklonit před Jakubem Zahradníkem. Ten konkurenci doslova deklasoval, druhého Nováka porazil o téměř 5 sekund. Jenomže Zahradník se v první jízdě hodně zdržel na startu a toho stálo pódiové umístění. V náročných podmínkách se postupně prokousával vpřed, ale na lepší než čtvrtou příčku to nestačilo. Tu nakonec obsadil i ve druhém závodě. Martin Červenka je stále největším konkurentem Marka Nováka v boji o červenou tabulku, ale v červenci musel v Kramolíně vstřebat velké zklamání. První jízdu vůbec nedojel a na konkurenta ztratil důležité body. V Pacově se do cíle pokaždé podíval, ale příliš se mu nepovedly starty a tak se musel spokojit se dvěma bronzy. Pouze David Vidervil se v Pacově dokázal držet na dohled zadního kola motorky Marka Nováka a ve druhém závodě dokonce dlouho vedl. Nakonec s lídrem ročníku prohrál i po druhé, ale v průběžném pořadí už stahuje třetího Pojara. Novák udělal důležitý krok k zisku titulu republikového mistra. Vůbec poprvé vyhrál obě jízdy závodního víkendu a v čele šampionátu má náskok 630 bodů na druhého Červenku. Večer nám zapršlo, takže ranní tréninky byly trošku blátivý. Ale první jízda jsem dal start cíl a druhou jízdu jsem blbě odstartoval, já jsem třetí a nějak jsem je tam popojížděl. No. Jsem nejlepším pilotem dnešního dne v Pacově, včetně Ferdy Lipky, který měl vážný zranění. Ve třídě MX2 se očekával souboj Jakuba Terešáka s Tomášem Kohoutem. Hned po startu došlo k pádu několika jezdců, kterému se nevyhnuli ani dva dosud nejúspěšnější závodníci sezóny Adam Dušek a Jan Wagenknecht. Hůř to odnesl druhý jmenovaný. Wagenknecht se dlouho zvedal ze země a nabral obrovskou ztrátu. Tradičně výborný start měl naopak Martin Venhoda, který se ocitl na prvním místě a za sebou držel dva favority, Kohouta a Terešáka. Jezdec Q Racing týmu dosud v sezóně nedojel lépe než třetí, ale problémy jeho konkurentů mu teoreticky dávaly naději na posun do čela šampionátu. Wagenknecht po trati letěl a předjížděl jednoho závodníka za druhým. Kolo před koncem byl však nucen kvůli závadě na motorce odstoupit a ztratil velmi důležité body. Červenou tabulku držel před závody v Pacově Adam Dušek, jehož výkony po výborném vstupu do sezóny trochu uvadají. Potvrdilo se to i tentokrát. Duška zbrzdila úvodní kolize a ti nejrychlejší byli dávno pryč.
Jezdec týmu KRTZ Motorsport se nakonec vyškrábal alespoň na pátou pozici, která mu zajistila dalších 16 bodů. Tomáše Pikarta zatím v sezóně brzdí nevyrovnanost výsledků. V Dalečíně se blízkl druhým místem, ale v Kramolíně druhou jízdu vůbec nezvládl. Tentokrát dojel čtvrtý, daleko za vedoucí trojicí, ale s pohodlným náskokem na Duška. Venhoda vedoucí pozici neudržel. Rychlejší konkurenti Kohut s Terešákem se před něj dostali a začali mu ujíždět. Další třetí místo však Venhodovi zajistilo dostatečný příděl bodů. V Kramolíně se musel Jakub Terešák dvakrát sklonit před suverénním Kohutem, ale tentokrát byla situace mezi nimi mnohem vyrovnanější. Český jezdec po slabším startu na soupeře dotíral, ale ke konci závodu upadl a bylo po naději na prvenství. Tomáš Kohut vynechal úvodní podnik v Dalečíně a od té doby stahoval náskok vedoucího Adama Duška. V kvalifikaci těsně nestačil na Terešáka, ale mnohem lépe odstartoval a tomu v úvodu závodu pomohlo, protože svému soupeři dostatečně poodjel. Jeho následné útoky pak i přes technické problémy odrážel a zapsal už po šesté v sezóně 25 bodů. Favorité se tentokrát zaváhání po startu druhé jízdy vyvarovali, až na jednu výjimku. Adam Dušek prostě neměl den, zasekl se hned v úvodní zatáčce a jeho konkurenti se mu opět vzdálili. Jan Wagenknecht tentokrát odstartoval výborně a zvnějšku se natlačil na třetí místo před Tomáše Kohuta, kterého tak čekala těžší cesta za dalším vítězstvím, než byl v poslední době zvyklý. Závod měl od prvních metrů jasného krále. Jakub Terešák přetlačil Martina Venhodu a už v prvním kole mu začal odjíždět. Když už to vypadalo, že se Wagenknechtovi přestala lepit smůla na přední i zadní kolo, přišel šok v šestém okruhu. Talentovaný jezdec z HT Group Racing týmu musel opět odstoupit a šance na titul je prakticky pryč. Adam Dušek bojoval, ale na lepší než sedmou pozici se tentokrát nevytáhl. Přišel tak o další podstatné body i o červenou tabulku. Daniel Mandis byl v prvním závodě až 12., ale reparát složil na výbornou. Na vedoucí trojici tentokrát neměl nikdo, ale závodník MTX Racing týmu byl tentokrát nejlepší ze zbytku pole. Dojel čtvrtý a na pódium nakonec ztratil jen 5 sekund. Závod jako přeskopírák absolvoval Martin Venhoda. Po startu byl chvíli na čele, ale pak se přes něj přehnal Terešák a postupně mu ukázali záda i Kohut s Wagenknechtem. Po odstoupení druhého jmenovaného se opět posunul na pódiovou příčku. Určitě jsem spokojený, starty se mi letos daří všude vlastně na mistráku, takže dneska to hrálo velkou roli, zase se mi to povedlo. První porážka v sezóně Tomáše Kohuta nemusí mrzet, protože se díky stříbru posunul do čela průběžného pořadí třídy MX2. Pro mě to byl úspěšný den, vlastně získal jsem červenou tabulku, oznámil mi to šéf týmu Martin Osička a byl jsem za to rád, vlastně, lebo byl náš cíl dohnat tu bodovou ztrátu. Jakub Terešák byl v pacovských serpentinách zkrátka nejrychlejší. Už první jízdě Kohuta proháněl a nebýt chyby v závěru, možná by slavil obě vítězství. Účastník seriálu Mistrovství světa o republikový titul neusiluje, ale když má čas, tak je pro něj dobrou průpravou na mezinárodní závody. V cíli druhého závodu měl obrovský, téměř minutový náskok. Konečně se mi povedl start, takže jsem si hned první dvě kola snažil udělat co největší náskok. Se mi dařilo, měl jsem dobrý stopy. A během 10 minut jsem měl nějakých 15 sekund náskok, takže jsem jenom si udržoval rozestup a snažil se co nejvíc ujet. A na závěr už královská třída MX1 i s účastí Maximiliána Nádla. Německý matador naposledy zasáhl do tuzemského šampionátu v květnu v Kaplici. Od té doby dával přednost jiným závodům. Bývalý mistr světa už od kvalifikace nikoho nenechával na pochybách, že ostatní budou soupeřit pouze o druhé místo. Nádl se hned po startu první jízdy dostal do čela a od té chvíle pouze navyšoval svůj náskok. Nádl s Dušanem Drdajem ostatním poodjeli, ale za nimi došlo ke krásnému souboji. Na třetího Martina Krče totiž zezadu útočil Pavol Repčák a vypadalo to, že slovenský lídr šampionátu je v pacovských serpentinách rychlejší.
Jenže když už Repčák krče konečně předjel, jeho soupeř měl do další zatáčky vnitřní stopu a na třetí pozici se zase vrátil. Tento moment jako by sebral Repčákovi vítr z plachet. K dalšímu útoku už nedošlo a slovenský závodník chyboval. Repčák v osmém kole upadl a jeho zaváhání využil číhající Rudolf Plch. Dotírajícího Slováka za sebou držel až do posledního kola, kde tlaku podlehl a dojel nakonec pátý. Martin Krč tentokrát neměl rychlost, aby bojoval s Drdajem o stříbro. Po pádu Repčáka už mohl šetřit sebe i motorku, protože ho na třetím místě nikdo neohrožoval. Maxe Nágla se trochu držel pouze Dušan Drdaj, ale o bitvě se suverénním Němcem nemohla být řeč. Propastný byl však především rozdíl mezi vedoucí dvojcí a zbytkem pole. Drdaj jel o 3 sekundy na kolo rychleji než třetí Krč. Nic se ani po 3 měsících nezměnilo. Když má Max Nágl v kalendáři volno a dorazí na mezinárodní mistrovství České republiky, tak zkrátka nemá konkurenci. Poradil si i s náročnějšími podmínkami pacovského závodu, ale to u jezdce jeho formátu není žádným překvapením. Druhého Drdaje porazil téměř o 30 minut. Favorité se na roštu opět seřadili vedle sebe. Vnitřní stopu měl do první zatáčky Drdaj, ale hned vedle něj byli Krč s Náglem. Start se tentokrát nejvíc povedl Martinu Krčovi, který se v úvodu ocitl na první příčce. Za ním byl Drdaj a až třetí Nágl. Očekával se Němcův útok, bylo jen otázkou, kdy přijde. Na 4. místě byl po startu Pavel Rybčák, který po první jízdě virtuálně předal červenou tabulku Krčovi a doufal v lepší výkon a návrat do čela šampionátu. Nágl na nic nečekal, už v prvním kole předjel Drdaje a chystal se zatlačit na dosavadního lídra závodu. K úspěšnému manévru došlo ve 2. kole, kdy se Němec vnitřní stopou dostal před výrazně pomalejšího Čecha a vyrazil vstříc dalšímu jasnému vítězství. Krče navíc i hned začal dojíždět i Dušan Drdaj. Repčák opět chyboval a propadl se až za Šimona Jošta a Rudolfa Plcha. 6. místo podtrhlo Slovákův nepovedený víkend. Plchovy výkony mají vzestupnou tendenci. V úvodu ročníku zaznamenal průměrné výsledky, ale 3. místa v řadě ho na stejnou pozici vynesla i v sezóně. Martin Krč zaostal daleko za svou tradiční rychlostí a ve 2. jízdě dokonce prohrál souboj s týmovým kolegou Šimonem Joštem. Slovenský jezdec se před něj dostal v 9. kole. Žádné strategii osička MX týmu nedošlo. Krč projel cílem 4. Já si myslím, že jsme jeli naplno oba. Ke konci trošičku jsem ho dojížděl a myslel jsem si, že ho dokážu předjet v posledním kole, ale bohužel 2 kola do konce jsem tam chytl koláča, který mě tam stál 4-5 vteřin a najednou to bylo všechno. Fuč. Dušanu Drdajovi se po rozpačitých výkonech z úvodu sezóny nyní nesmírně daří. Na světovém šampionátu v Lokti zapsal 1. mistrovský bod v kariéře a od Kramolína celkem pravidelně dojíždí na stupních vítězů. Odskočenému Náglovi sice nestačil, ale díky 2. místům se posunul do čela republikového šampionátu. Tato jízda byla za mě horší malinko jsem ztratil síly pak tom ke konci, ale za mě jako paráda, dobrý. Maximiliána Nágla čekají na konci září závody motokrosu národů v americkém Buchananu a tak se mu pacovská příprava v náročných podmínkách hodila. Po slabším startu do 2. jízdy se brzy dostal do své obvyklé pohody a zvítězil ještě pohodlněji než v jízdě 1. Drdajovi nadělil 40 sekund. Do 2. jízdy jsem skutečně neměl příliš dobrý start. Byl jsem až 3. a soustředil jsem se na posun do čela v co možná nejkratším čase. Hledal jsem vhodnou stopu. Nakonec jsem našel opravdu dobrou a začal jsem si tvořit náskok. Neustále jsem se snažil jet co nejrychleji. Čeká mě týmový závod ve Spojených státech a tohle pro mě byl ideální trénink, protože tam budou podobné podmínky. 5. díl Kůta mezinárodního mistrovství České republiky je minulostí. Seriál pokračuje už 18. září v Přerově. Sponzoři pořadu jsou Kuta Servis a HT Group, partneři českého motokrosu.